Nazdar lidi, Jarka Broky, máme tady 1. máje, prvomájový den a svátek práce. Dneska je svátek práce a vidíte mě, že já tento svátek slavím jak jinak než prací. Hodně z vás si určitě myslí, a to mylně, že svátek práce je komunistický výmysl. Nepak v žádném případě, přátelé. Pravda je úplně jiná. Svátek práce vzniknul v americkém Chicagu, tam jsem byla konkrétně, no, to je daleko, to je až v Americe. A bylo to v roce 1886 jako protest na stávku dělníků, při které zemřelo pár demonstrantů. Jo? Tam byla stávka obrovská, tohleto, tak od té doby jako ta reakce na to, tak se začalo slavit svátek práce. Samozřejmě, že soudruzi si to potom zbarvili k obrazu svýmu. Takže já dnešní svátek v roce 2019 jo, slávím tady na lince 14, protože tak jinak, taky 10 hodinová šichta, no to máme člověče, no, to je dobrých 10 hodin se 100% příplatkem, no to bude balík, hele. Co jsem si dala k jídlu svátečního, tady tohle toho chlebaře, s pastrami, no to bude, hele. To si dám za chviličku. A jako dobrý drink, jo, tak tady tenhle ten pivec, na alko samozřejmě, že jo. Je to výborný. Počkejte, já to vlastně rovnou i ochutnám. Jsem si to otevřela, abych to ochutnala. Ja? Výborný svátečný sandwich. Ten taky zůstal 72 korun. Prakuji jak za kozu. Já nevím, jak vy, přátelé, ale já jsem vždycky strašně ráda chodila do takových těch prvomájových průvodů. Víte, jak se chodilo dřív na Letnou, tam se nastoupilo, všichni se sešli, pak se volalo sláva, nazdar, soudruzi stáli na tribuně a my jsme jim vzdávali čest. No a když skončil prvomájový průvod, tak se šlo pospolu s Polem všichni dohromady do hospody. To se mi strašně líbilo a já jsem to nedělal jako z toho důvodu, jako že by to nějak politicky prožívala, jo, ale mně se líbila prostě ta atmosféra. Jednou, to dám takovou perličku k dobru, náš odborář, jo, z závodního výboru z Tesle, který jsem dělala v Tesle, tak říkal, aby jsme si vyrobili nějaký mávátka. To mě napadla větší taková krávovina, to mi poradil jeden můj uvalský známý. On to byl takový rebel, jo, on říkal, no tak jako udělej si mávátko a je tak. No tak já si přišla na Letnou, jo. Je to tam takhle mám, tak on samozřejmě radostil, že jsem ho poslechla, když jsem ho pak otočila. Tak se zhrozil a okamžitě mi to zakázal, že to nesmím tam mít. Protože na tom mávátku, jo, bylo napsané na Fixou. Máme rádi naši vládu, zlevnili nám čelamádu. No on se taky psal rok 1987, takže venku ještě zuřila taková již mírně uvolněná totalita, ale přeci jenom totalita, takže by z toho mohl být problém. No, mně se strašně líbil ten vtip, co byl, co najdete na internetu, jak takhle nosili ty hesla, jo? To byly takový ty hesla, já jsem to viděla i v reálu, jako vše, co máme, pro mír dáme, jak paní s tím i, jak se schovávala, takže soudruzi potom z tribuny to četli úplně v jiném kontextu, vše, co máme, pro mír dáme, a to i tam nebylo. Výborně, přátelé, vy mě napište, jak trávíte 1. máj vy. Jestli si půjdete dneska dát nějakou pusinku, abyste neuskli pod rozkvetlou třešní, jo? Já si políbím zrcátko doma. Když třešně nám rozkvetly na zahradě, a krásně teda, to teda jo. Napište mi to, jak trávíte 1. máj, jestli taky jste rádi chodili do těch průvodů prvomájových, a jestli budete třeba dneska slavit. Jo? Slavit svátek práce, jako ho slavím já, nebo ho konkrétně slavíte, že jste v práci. Výborně. Já už za chviličku pojedu, takže mějte krásný den, jo? A nezlobte. Čau, Jarka Broky.